Dnes Valero. Zřejmě tam už to bude v podání domácí režie. Co čekávat od tohoto zápasu? Rozhodně uvidíme, jak se z léta probrala Barcelona. Zatím údajně také kolumbijský Luis Suárez, točník Sport. Historie vzájemných zápasů, ale domácí vůbec nenahrává. Tohle je velká možnost a první šance, kterou zahazuje Lamine Yamal. Skvělé odskočení, tohle zřejmě offside nebyl. No, mělo to být bodlo. Celá prokazatelný materiál, který tady nepovolil Valerovi plně pokračovat v akci v rámci pravidel. Další mít za obranu tentokrát dnes Eric Garcia. Zaprvé obsahovali velké množství reprezentantů, dostalo první kolo volné. Otevřel skóre po 6 minutách. Rovnal Rodriguez, ale k tomu až za malý moment Adeyemi čekal teď na rohu pokutové území. Offsideu nakonec nachytaný Lamine. Ale tým sílen třeba i o Perrotu. Ale ta poslední léta trávil právě v druhé lize. Žlutá karta číslo 1 v rámci tohoto zápasu. Záda mu ale přikryl jeho jmenovec Erik. 4 minutky. Konec Vřena. Yamal. Eric Garcia, 11 branek. Ani teď není faulovaný Fernando Niño. Vítejte zpět na Estadio Martínez Valero, kde poprvé reagoval Joan Garcia. O, co teď? Je další skvělý balon na Rafinha. Zvítězit. Vypadá to, že mezi ty neúspěšné se přidá Martin Anselmi. Příliš blízko Gerard Martin, tak to stihl všechno přečíst včas. 30 704 diváků přímo. Ještě Adeyemi. Yamal. Lamine.